V prostorách staroměstské radnice se konalo další setkání pražských senior klubů, které se angažovaly ve vzdělávání seniorů. Bylo to vyjádření takové poděkování, kdy paní radní vlastně za svou dlouholetou politickou kariéru umožňovala podporu rozvoje akademie třetího věku, vzdělávání seniorů a hlavně, co je důležité, je podpora vzdělávání v oblasti finanční gramotnosti, potom bezbariérovosti a hlavně potom, aby se lidé dneska nebyli závisí na těch různých šmejdech a takových těch využívání těch různých půjček a tak. Senioři tak měli možnost diskuze s radní Irenou Robkovou a zároveň byli seznámeni s aktivitami hlavního města. Senioři by uvítali nějakou jednotnou informovanost o tom, co se v Praze děje, co se pro ně chystá, takže to je určitě dobrý podnět zřídit třeba nějaký společný webový portál, kde by se dozvídali uceleně všechny informace. Asi nejdiskutovanějším tématem byly takzvané Akademie umění a kultury pro seniory, které v současnosti navštěvuje více než 1000 Pražanů starších 55 let. To je projekt, ze kterého mám velkou radost. Seniori mají možnost zdarma chodit na různé kroužky, ať už třeba hry na klavír, na jiné hudební nástroje, na výtvarné kurzy nebo do dramatických oborů. Jsou to 3leté kurzy, které jsou tady zdarma a tento rok poběží zase další 3letý kurz, protože ten předchozí už doběhl. V debatách padla řeč také asi na nejdiskutovanější problém, který se seniorů a aktivit pro ně týká. Já si myslím, že jsou to především finance, a to jak ze strany města, tak ze strany státu, kde by bylo potřeba nadále posilovat tuhle oblast, aby bylo dost peněz jednak na platy pracovníků v sociálních službách. A potom jsou to samozřejmě peníze na investice. Na investice do rozšiřování kapacit jak domovů pro seniory, tak ale především specializované péče, jako jsou třeba Alzheimer centra nebo různá centra pro lidi trpící třeba demencí, Parkinsonem a tak dále. Aby se atmosféra setkání uvolnila, byla pro seniory připravena prohlídka staroměstské radnice, občerstvení a nakonec i malý dárek. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.